To je nádhera. Jsme v Českých Petrovicích, což je u polských hranic, mám takový dojem. Byl jsem z toho velmi skeptický, kam jedu, a jsem velmi nadšený, protože to tady je fakt nádherný. Jo, Peťo? Kočku, chceš domů kočku? To je tygr. Je místní tygr polský. Vidíš, ten nevěří lidem.